Tasmat, for this reason, z tohoto důvodu, Bharata, O descendant of Bharata, o potomku Bharaty, Sarvatma, the super soul, na duše, Bhagavan, the personality of Godhead, osobnost božství, Ishvaraha, the controller, vládce, Harihi, the Lord who vanquishes all miseries. Pán, který ničí veškeré utrpení. Either way, here there's a comma. Hari means the Lord. Takže tady je čárka. Hari znamená pán. So Hari really means the Lord. Hari ve skutečnosti znamená pán. But it also means one who vanquishes all miseries. Ale zároveň to také znamená ten, který ničí veškeré utrpení. But with a comma or without a comma, still it would have the same meaning. Ať už tam ta čárka je nebo není, tak to má vždycky stejný význam. Because there's only one person who can vanquish all miseries. Protože je pouze jediná osoba, která může zničit veškeré utrpení. And that's Hari. A to je Hari. So without the comma, the Lord who vanquishes all miseries is still correct. Takže i bez té čárky, pán, který ničí veškeré utrpení, je pořád správně. It could be Lord Brahma. You could say Lord Brahma. He's also Lord. By to být třeba pán Brahma, můžete říct, pán Brahma je taky pán. Shiva is a Lord. Shiva je taky pán. And there's Lord Thenarbrakal. Well, there's different lords. Jsou různí pánové tady. They give names in England. They give the name Lord to someone, some village. And he's the Lord of some village. V Anglii se dává ten titul jako lord, pán, někomu, kdo má na starost nějakou vesnici. Or if they think that someone has performed some great service for their country, they give them the name Lord or Sir. Nebo když mají za to, že někdo vykonal velkou službu pro jejich zemi, tak mu dají ten titul lord nebo sir. But the Lord who vanquishes all misery is only one person. Ale pán, který ničí veškeré utrpení, to je pouze jedna osoba. Because even though we respect Brahma and we respect Lord Shiva and Lord Indra, they cannot vanquish all miseries. Protože přestože my máme v úctě pána Brahmu i pána Shivu, tak oni nemůžou zničit veškeré utrpení. Because they themselves are afflicted by miseries. Protože oni sami jsou ovlivněni tím neštěstím. Brahma was afflicted by miseries. Brahma byl jako ovlivněn utrpením. When Hiranyakashipu was terrorizing the universe, it was very miserable for Brahma. Když Hiranyakashipu terorizoval vesmír, tak to pro Brahmu bylo velice velké utrpení. Especially Brahma had given the benedictions to Hiranyakashipu. Zvláště proto, že Brahma mu dal ta požehnání. And there was only one person who could solve the problem. A byla pouze jedna osoba, která mohla ten problém vyřešit. Hari. Hari. Hari means the Supreme Lord. Hari znamená nejvyšší pán. Lord Shiva gave a benediction to, what was his name? Vrikasura. Pán Shiva zase dal požehnání Vrikasurovi. That whoever's head he touched with his finger would crack and he would be dead. Že číkoliv hlavy se dotkne, tak ta hlava se rozpadne a on padne mrtev. So Vrikasura thought, very good, I'll crack the head of Shiva and I'll take his wife Gauri. Takže he had a very beautiful wife. Vrikasura si říkal tak, že já teď se dotknu hlavy pána Shivy, on zemře a já si vezmu jeho ženu Gauri, která je velice krásná. Just get rid of Shiva, touch his head, and then I can enjoy. Takže já pouze se dotknu Shivovy hlavy a pak se můžu užívat. Lord Shiva was in great distress. He had to flee. Pán Shiva z toho byl velkém neštěstí a musel utéct. Only one person could remove his misery. Pouze jediná osoba mohla zbavit utrpení. Hari. Hari. Krishna. Krishna had to appear
to save Lord Shiva. Krishna se musel zjevit, aby zachránil Pána Šivu. So if the Lord himself, the so-called Lord with a small L, cannot save himself from miseries, how can he save someone else from miseries? Takže když takový takzvaný pán s malým P nedokáže zachránit ani sám sebe, tak může zbavit jiné všeho utrpení. Just like there are some persons who claim that they're Bhagavan or God. Jako jsou nějaké osoby, které o sobě tvrdí, že jsou Bhagavan neboli Bůh. Yeah, that's the next word, Bhagavan. So, no, we said Bhagavan. So they claim to be Bhagavan, Hari, one who removes all miseries, but when they get a toothache, they go crying to the dentist, oh please help me get rid of this miserable toothache. Takže slovo Bhagavan už tady bylo, ale takovýhle takzvaní Bhagavanové, oni o sobě tvrdí, že jsou Hari, že dokáží zbavit ostatní veškerého utrpení. A když je začne bolet zub, tak oni běží, naříkají a běží k tomu, k zubaři. How can you worship him as Bhagavan? He's afflicted by toothache. Jako můžete uctívat jako Bhagavana, když ho ovlivňuje i bolest zubů. How can the toothache overwhelm him? Jak ho může přemoci bolest zubů? That would mean he's not really God of toothaches. He's God of other things maybe, but not toothaches. To by znamenalo, že on je Bůh, ale rozhodně není Bůh bolesti zubů. What kind of God is that? He's God but everything but toothaches. On je Bůh všeho, kromě té bolesti zubů. And then when he gets old, and he's not the God of old age. A potom zestárne a přestane být Bohem starého věku. God, old age gives him so many miseries. Stáří mu přinese tolik starostí. And then sometimes these so-called gods, they steal things and they get caught at the border. A občas tito takzvaní bozy kradou věci a pak je na hranicích zatknou. They got laws against them. Mají proti ním zákony. We see Krishna is not that type of God. Ale my vidíme, že Krishna není tenhle druh Boha. There's no law for him. Pro něj neplatí žádný zákon. Kamsa gave orders and this and that, and Krishna didn't care for his orders. Kamsa vydával jeden příkaz za druhým, ale Krishna se o něj nestaral. Okay. Shrotavyaha is to be heard. Musí se naslouchat. Someone wrote me an email Někdo mi napsal e-mail. not too long ago. Nebylo to dávno. They asked me a question about empathetic. What's the word? Empathetic? Empathy. Empathetic hearing. O empatickém naslouchání. They were saying, because somebody's teaching that. Že to někdo tady Maybe it's going around, I don't know. Many things are going around. někdo to vyučuje, možná, že i tady se to nějak dostalo. Empathetic hearing. To empatické naslouchání. So they asked me my opinion. Tak se mě zeptal názor. So my opinion came to me today. A dnes jsem ke mně ten názor přišel. By the grace of Krishna. Milostí Krišny. And I was thinking empathetic hearing. If one doesn't have transcendental knowledge, then he can't be an empathetic hearer. Napadlo mě, že co se týče toho empatického naslouchání, tak pokud někdo nemá vědomí Krišny, to poznání, tak nemůže být empatický naslouchač. If he doesn't have knowledge, how can he be empathetic? Jestliže nemá poznání, tak jak může být empatický? You know what empathetic means? Víte, co znamená empatický? You have a meaning for it? Empatický, kdo se umí vcítit do druhých, to je empatický. With compassion. Soucit. Caring, compassion. Starostlivý. So how can he be caring and compassionate if he has no knowledge? Jak může být soucitný, pokud nemá žádné poznání? I can listen. Oh, I'll listen to you and I really care for you. Může takhle, já ti budu naslouchat a opravdu mi na tobě záleží. But the question is, do you know who he is? Ale otázka je, víš, kdo on je? What are you listening to, a body or something else? Komu nasloucháš, tělu nebo něčemu jinému? A body is just a robot. Tělo je jenom robot. Can you feel empathy for a robot? Můžeš cítit empatii k robotu? Oh, I feel so empathetic. I have so much compassion for the robot. A já jsem tak strašně se cítuju, mám takovou starost o toho robota. How can you have
how can you have empathy for a robot? Jak se můžete vcítit do robota? Robot's just made of matter. Robot je jenom výtvor hmoty. How can you have empathy for matter? Jak se můžete vcítit do hmoty? It doesn't mean anything. Nic to neznamená. So when one is in ignorance, how can you have empathy for anyone? Když někdo v nevědomosti, tak jak se může do kohokoliv cítit? Or anything? Nebo do něčeho. Because even if you say, well, even though I'm, okay, you say the body's a robot and okay, you say this is a robot. I have empathy for the robot, for the molecules. On může říct, no dobře, ty říkáš, že to tělo je jenom stroj, ale já mám ten soucit s těmi molekulami toho stroje. Because generally people don't say that. Tohle obecně lidi neříkají. But even taking the extreme case, and he's trying to become a real philosopher. Ale můžeme si to říct jako extrémní případ někoho, kdo se snaží stát pravým filozofem. He was defeated on the point before that I thought you had empathy for a person. Už byl poražen na tom předchozím bodu, když jsme mu řekli, já jsem si myslel, že máš soucit s nějakou osobou. So now he's trying to rise up and become very philosophical. Teď se snaží pozvednout a stát se velice filozofickým. And he said, I have empathy even for the molecules. A říká, já mám soucit i s těmi molekulami. But what is your empathy for the molecules? Ale jako, jaký je tvůj soucit s nimi? Molecules are eternal. They're not going to be destroyed. A molekuly ty jsou věčné, ty nikdy nezaniknou. They'll be manifest and unmanifest. Ty budou manifestované nebo ne. They're always changing. Whether you give your empathy to them or not, they'll be changing. A budou se měnit, ať už s nimi budeš mít soucit nebo ne. They're affected by time. Jsou ovlivněny časem. Isn't it? A big building made of big stones, you think it'll last forever? It won't last forever. Time will wear it down. All those stones will crumble. A podívejte se třeba na takové obrovské budovy udělané z obrovských kamenů. Myslíte si, že to bude na věky, ale nebude. Všechny ty kameny se postupně rozpadnou. And the little molecules in those stones will reform and make new stones. A ty malé molekuly v těch kamenech se jako zase dají dohromady a vytvoří jiné kameny. With or without your empathy. Ať už s nimi máš soucit nebo ne. So what good is your empathy? Takže k čemu ti je tato soucit? Your empathy won't stop those stones from crumbling, and it won't make them not reunite and make another stone. Tvá empatie nezastaví ten rozpad těch kamenů, ani jim nezabrání v tom, aby vytvořili nové kameny. So what good is your empathy? Takže k čemu to je dobré? For the molecules. Pro těm molekulám. See, fool. Je to blázné. He doesn't know anything. On neví He nic. doesn't know the difference between matter and spirit, and he doesn't know how matter is working or spirit is working. Nezná rozdíl mezi hmotou a duchem, ani neví, jak hmota funguje, ani jak duch funguje. And then there's another point. Actually, there's millions of points, but we'll just speak a few. A pak je tady další bod, samozřejmě těch bodů jsou miliony, ale vybereme jenom pár. The next point is, let's say you somehow or other empathetically hear. Tak řekněme, že tak či onak to by se podaří nějak empaticky naslouchat. Someone comes to you, tells you all their problems. Někdo to tebou přijde a řekne ti všechny své problémy. You're listening very empathetically. Ty velice procitně nasloucháš. Then what? Potom co? What happens next? Co se stane potom? Is that all there is? Empathetic hearing? To je všechno, co tu je, empatické It naslouchání. has to be empathetic speaking also. Tam také musí být empatické mluvení potom. You have to be able to give some empathetic information to that person, some advice. Musíš té osobě také dát nějakou empatickou informaci, nějakou radu. They do give advice. They do give advice. Oni dávají rady. These empathetic hearers, that's part of their system. They give advice. To je součástí systému těchto empatických posluchačů, oni dávají rady. But if one is in ignorance, what kind of advice will he give? Ale pokud je někdo v nevědomosti, tak jako asi dá radu. If he doesn't know what is matter, what is spirit, what is the person, what is the body, what is molecules, how can he give any real knowledge? Když někdo neví, co je hmota, co je duch, co je tělo, kdo je ta pravá osoba, tak jak může dát jakékoliv pravé poznání? What will be the value of his advice? Jaká asi bude hodnota té jeho rady? Can you think of any value at all in his advice? Můžete najít v jeho radách jakoukoliv hodnotu? It's like going to someone who's completely a fool, Je to jako jít za někým, kdo je úplný blázen. and you say, I've got this pain in my stomach here. What should I do?
A zeptáte se ho, mě tady bolí žaludek, co mám dělat? Is there any value in going to him? Je vůbec He's a complete fool. má jaký smysl za ním chodit, je to úplný blázen. He knows nothing. Neví vůbec nic. And you ask him, "What? I've got this pain. It's a shooting pain. I feel it here." And he listens. It's too bad. Vy za ním přijdete a řeknete, u mě tady vystřeluje takhle bolest do boku a on jenom poslouchá, to je špatný, to je špatný. I feel very sorry for you. Je mi tě velice líto. Or like if you go to your grandmother and you say, "I have a boil." Nebo půjdete za babičku a řeknete, já tady mám vřet. You know what a boil is? Víte, co je vřet? A very infected boil, very painful. Je velká taková infekce, velice to bolí. So the grandmother says, "Oh, let me blow on it." A babička řekne, já ti to pofoukám. Feel better? Už je to lepší? Wow, yes. Jo, je to lepší. What kind of feel better is that? A co je tohle jako za lepší A pocit? little cooling sensation for a few seconds. Je to ten takový malý chladivý pocit na pár sekund. There's no value Nemá to in žádnou such advice. Here, let me blow on it. Tahle rada nemá žádnou hodnotu, tohle You need to pofoukání. go to a doctor, one who has knowledge, and he says, "No, this has to be lanced." Lanced. That's right. A musíte jít za doktorem a ten řekne, tohle musíme okamžitě vyříznout. And squeeze out the pus. A musíme vymášnout ten hníz. But you say, "Oh, that's painful. A to bude bolet. Temporarily painful." To bude dočasná bolest. Tapasya means temporarily painful. Tapasya znamená dočasná bolest. Tapo divyam, but it brings you to the spiritual platform. Ale tapodivyam přivede tě to na duchovní úroveň. So you have to undergo a little bit of pain temporarily to get the ultimate bliss. Takže musíme podstoupit malou trochu bolesti dočasné, aby jsme dostali konečnou, trvalou vlastně blaženost. That's knowledge. To je poznání. So you want empathetic hearing? First you have to understand what is truth, what is ignorance. Pokud chcete nějaké empatické naslouchání, nejprve musíte pochopit, co je pravda a co je nevědomost. And after empathetic hearing, then you have to have empathetic speaking and advice. Potom, co empaticky nasloucháte, tak musíte také dávat empatické rady. And that has to be based on knowledge. A to musí být založeno na poznání. So the first question is, who's the empathetic hearer? Do they have transcendental knowledge? Are they perfect in knowledge? Takže první otázka by měla být, kdo je ten empatický posluchač? Má poznání, má pravé poznání? That's principle A. To je první That's princip. our question. Is the hearer, the empathetic hearer, does he have transcendental knowledge? Jestli ten empatický posluchač má transcendentální poznání. And then the next point is, if he's going to give advice, does he have transcendental knowledge to give? A pokud teda druhý bod je, pokud on bude dávat rady, tak má na toto transcendentální poznání. And there's another point. A je ještě další bod. The next point is the person who's explaining their stress and their difficulties, are they willing to hear the truth if they hear it? Ta osoba, která takhle se vyjevuje tu svou mysl, tak je ochotná potom naslouchat tu pravdu, když ji uslyší. Are they willing to take good advice? Je ochotná přijmout dobrou radu Are they willing to act on it? a je ochotná podle ní jednat. If not, then there's no use speaking to them. A pokud ne, tak nemá žádnou cenu s ní mluvit. Why throw your pearls before the swine? Proč házet perly sviním? You know what swine is. Víte, co je svině? If you take some nice pearls and say, here's some nice pearls for you, be gentle with them. A vy vezmete své nejlepší perly a dáte jich té svině a řeknete, tak to jsou mé lepší perly, tak se k ním He hojí. smells it, nothing of interest. Ona to očuchá a nezajímá je to. He turns up his nose, he goes to the stool instead. Ona pokrčí nos a bude radši tamhle k výkalu. What a stupid swine. I'm giving you pearls worth thousands, hundreds of thousands of dollars and you're going for a stool worth nothing? Ty hloupá svině. Dávám perly za $100,000 a ty jdeš tamhle k výkalu. Not only worth nothing, but it's worse than worthless. I have to pay to get rid of it. Nejenom, že to nemá žádnou cenu, ale ještě musím zaplatit, abych se toho zbavil. And I'm giving you pearls and you're going for the stool? Já ti dávám tady perly a ty jdeš se k těm výkaly. Yes. So what is the use in giving transcendental knowledge to someone who's not interested in hearing? Takže jakou má cenu dávat transcendentální poznání někomu, koho nezajímá naslouchání. Therefore, the guru doesn't just instruct anyone.
Proto guru nedává pokyn jen tak někomu. Doesn't give initiation to anyone. Nedává zasvěcení jen tak někomu. Initiation is not a cheap thing. Just everybody gets initiation. Just stand in line. To není žádná laciná věc, jako všichni dostanete zasvěcení a přistoupněte do Tad řady. vidhi pranipatena pariprashnena sevaya upadekshanti te jnanam jnaninas tattvadarshana. One must approach a spiritual master submissively and offer respectful obeisances and be willing to hear. Člověk musí přistoupit pokorně k duchovnímu mistrovi, dávat mu své poklony a chtít naslouchat. And he has to approach the correct person who has transcendental knowledge. A musí přistoupit k pravé osobě, která má transcendentální poznání. Vidhi pranipatena pariprashnena sevaya upadekshanti te jnanam jnaninas tattvadarshana, because tattvadarshana, he's seen the truth, he understands the truth. Což je tattva darshina, on zná pravdu, viděl pravdu. So, my answer to empathetic hearing is that. First of all, these conditions have to be met. Then we'll talk about empathetic hearing and empathetic advice. Takže tohle je můj názor na empatické naslouchání. Nejdřív musíme splnit tyhle podmínky a potom se můžeme začít bavit o empatickém naslouchání nebo empatických radách. It's not empathetic hearing that you pay me and then I'll empathetically hear what you have to say. Make sure. Put it in the hand. Takže empatické naslouchání neznamená, že mi zaplatíš a já ti pak budu velice pozorně naslouchat, ale nevíš, že musíš zaplatit. And if you say, well, I don't have any money, will you still empathetically hear from me? I don't have time. A když se mě zeptáš, ale já nemám žádné peníze, budeš mi pořád empaticky naslouchat, tak já řeknu, já nemám žádný čas. What kind of empathy is that? Sounds more like business. Co je tohle za empatii? To je spíš obchod. You have to pay me, then I care for your problems. Když mi zaplatíš a mě potom budou zajímat své problémy. That's not, no. Prabhupada wasn't like that. Prabhupada takovýhle nebyl. First of all, a saintly person, a person who has transcendental knowledge, he already knows the problems of the other people better than they know. V první řadě je osoba, která má transcendentální poznání, tak už zná problémy všech lidí ještě lépe než oni sami. If you ask an ordinary person in the material world, what are your problems? What are you suffering from? Když se zeptáte obyčejné osoby v hmotném světě, jaké jsou tvé problémy, co je tvé utrpení? He said, I got a pain in my foot. Řekne, mě bolí noha. Is that the real problem? A je tohle ten pravý problém? Let's say we cure the pain in your foot. Řekněme, že vylečíme tu bolest tvé Are you noze. free from problems now? Teď jsi osvobozen od problémů? No. The person with the tattvadarshi, he says, your problem is not the pain in the foot. Ale osoba, která má tattva darshi, tak vidí, tvůj problém není bolest v noze. The problem is you don't know who you are. Tvůj problém je, že nevíš, kdo jsi. You are in ignorance of your real self. Jsi v nevědomosti ohledně svého vlastního já. You're in ignorance of everything. Jsi v nevědomosti ohledně všeho. You need to be enlightened. Třeba být osvícen. That's your problem. To je tvůj problém. He said, no, it's just my foot is a little painful, and I scratched my finger also. Ale on řekne, ne, mě jenom trochu bolí noha a taky si musím občas poškrábat prst. No, he's another fool. Ten další blázen, hlupák. He doesn't even know what his problems are. On ani neví, jaké jsou jeho problémy. What is the use in hearing empathetically from someone who doesn't know what his real problems are? Jaký má smysl empaticky naslouchat někomu, kdo ani neví, co jsou jeho problémy? He doesn't really want to solve the problems of life. On nechce doopravdy vyřešit problémy života. Tasmat gurum prapadyeta jigyasu shraya uttamam. Shraya uttama means one who wants to solve the ultimate problems of life. Shraya uttamam znamená ten, kdo chce vyřešit opravdové problémy života. Tasmat gurum prapadyeta. He should approach a guru. Tak ten by měl přijít za guruem. Only one who wants shraya uttamam. Pouze ten, kdo chce Shraya uttamam. Not someone who just wants to I got a little splinter in my finger. Ne někdo, kdo já tady mám nějaký strůp na ruce. No, go to a doctor or go to someone else. Jdi za doktora nebo za někým jiným. Don't go to a guru for that. S tím za guruem nechoď. If you want to go to a guru just for fashion, there's no use wasting your time. Pokud chceš přistoupit ke guruovi jenom protože to je v módě, tak to nemá žádný smysl. Okay? So, where are we now? Sorry, almost through the word meanings.
Tak už jsme se skoro prokousali těmi překlady slov. We'll make it. Nakonec to Kirtatavyaha, to be glorified. Cha, also. Také. Smartavyaha, to be remembered. Vzpomínat. Cha, and. A Ichchita, of one who desires. Ten, který chce. Abhayam, freedom. Svobodu. Translation. O descendant of King Bharata, one who desires to be free from all miseries must hear about, glorify, and also remember the personality of Godhead, who is the super soul, the controller, and the savior from all miseries. Překlad. O potomku krále Bharaty, ten, kdo se chce osvobodit od veškerého utrpení, musí naslouchat o nejvyšším pánu, oslavovat ho a vzpomínat na ně, osobnost božství, který je na duší, vládcem a zachráncem od všeho utrpení. That's a long part, but we'll go ahead. You can read the English one sentence at a time. Purport. In the previous verse, Sri Sukadeva Goswami has described how the foolish, materially attached men are wasting their valuable time in the improvement of the material conditions of life by sleeping, indulging in sex life, developing economic conditions, and maintaining a band of relatives who are to be vanquished in the air of oblivion. Význam. V jednom z předcházejících veršů Sri Sukadeva Goswami popsal, jak materialisté promarňují svůj cenný čas tím, že si vylepšují hmotné životní podmínky spánkem, pohlavním životem, hospodářským rozvojem a starostmi o příbuzné, kteří nutně upadnou v zapomnění. Being engaged in all these materialistic activities, the living soul entangles himself in the cycle of the law of fruitive actions. This entails the chain of birth and death in the 8,400,000 species of life. Všemi těmito svými materialistickými činnostmi se živá duše zaplétá do koloběhu zákonu plodnostných činností. Znamená to zrození a smrti v 8,400,000 životních druzích. The aquatics, the vegetables, the reptiles, the birds, the beasts, the uncivilized man, and then again the human form, which is the chance for getting out of the cycle of fruitive action. Mezi vodními živočichy a rostlinami, plazy, ptáky, dravci, necivilizovanými lidmi a nakonec znovu v lidské podobě, která dává příležitost uniknout z koloběhu plodnostních činů. Therefore, if one desires freedom from this vicious circle, then one must cease to act as a karmi, or enjoyer of the results of one's own work, good or bad. One should not... Chce-li se někdo z tohoto začarovaného kruhu osvobodit, musí se přestat chovat jako karmí, který si užívá výsledků své vlastní práce, ať už dobré nebo špatné. One should not do anything, either good or bad, on his own account, but must execute everything on behalf of the Supreme Lord, the ultimate proprietor of everything that be. Člověk nemá dělat nic pro sebe samého, ať už je to dobré nebo špatné. Všechno musí vykonávat ve prospěch nejvyššího pána, svrchovaného vlastníka všeho, co existuje. This process of doing work is recommended in the Bhagavad Gita 9:27 also, where instruction is given for working on the Lord's account. Tento způsob jednání doporučuje také Bhagavad Gita 9.27, kde je řečeno, že pracovat se má pro pána. Therefore, one should first of all hear about the Lord. Nejdříve ze všeho má tedy člověk naslouchat o pánu. When one has perfectly and scrutinizingly heard, one must glorify his acts and deeds, and thus it will become possible to remember constantly the transcendental nature of the Lord. Když dokonale a s bedlivou pozorností naslouchal, musí pak oslavovat skutky a činy pána, a tomu umožní neustále vzpomínat na jeho transcendentální povahu.
hearing about and glorifying the Lord are identical with the transcendental nature of the Lord, and by so doing, one will be always in the association of the Lord. Naslouchání o Pánu a oslavování Pána jsou s jeho transcendentální povahou totožné. Těmito činnostmi se člověk neustále nachází s Pánem ve společnosti a toho osvobodí od veškerého strachu. This brings freedom from all sorts of fear. Toho osvobodí od veškerého strachu. The Lord is the Supersoul, Paramatma, present in the hearts of all living beings. And thus, by the above hearing and glorifying process, the Lord invites the association of all in His creation. Pán je nad duše, Paramatma, v srdcích všech živých bytostí a prostřednictvím tohoto naslouchání a oslavování zve všechny ve svém stvoření do své společnosti. This process of hearing about and glorifying the Lord is applicable for everyone, whoever he may be, and it will lead one to the ultimate success in everything, in which one may be engaged by providence. Je to proces, do kterého se může zapojit každý, ať už je kdokoliv, a který ho dovede ke konečnému úspěchu ve všem, čím ho prozřetelnost zaměstná. There are many classes of human beings: the fruitive workers, the empiric philosophers, the mystic yogis, and ultimately the unalloyed devotees. Existuje mnoho tříd lidských společností. Produktiví pracovníci, empiričtí filozofové, mystičtí jogíni a nakonec čistí oddaní. For all of them, one and the same process is applicable for achieving the desired success. Achieving the desired success. Ti všichni mohou pro dosažení svého cíle použít stejný proces. Everyone wants to be free from all kinds of fear, and everyone wants to the fullest extent of happiness in life. Každý se chce osvobodit od veškerého strachu a každý chce zažít nejvyšší možné štěstí. The perfect process for achieving this here and now is recommended in the Srimad Bhagavatam, which is uttered by such a great authority as Vyasa-puja Goswami. Proces, jak toho právě nyní dosáhnout, je doporučován ve Srimad Bhagavatamu, předneseném tak velkou autoritou, jakou je Vyasa-puja Goswami. By hearing about and glorifying the Lord, all a person's activities become molded in the spiritual activities, and thus all conceptions of material miseries become completely vanquished. Naslouchání o Pánu a oslavování Pána promění všechny naše činnosti v činnosti duchovní, čímž zcela zaniknou všechny koncepce hmotného utrpení. Okay, so what is the solution for all the miseries of life? Raise your hand. Takže zvedněte ruku, kdo zná řešení na všechny jejich problémy. Transcendental knowledge and service to Supreme Lord. Do everything on behalf of Supreme Lord. Transcendentální poznání, dělání všechno jako pro nejvyššího Pána. Neustále myslet na Always thinking of Krishna. Vědět, že jsem duše, že jsem duchovní povahy. To see that I'm soul, I'm spiritual. Neustále zpívat Hare Krishna. Always chanting Hare Krishna Mahamantra. Alright, let's see if anyone else would like to take a stab. Tak se podívejme, jestli ještě někdo jiný by rád to zkusil. Anyone else like to make a guess? Ještě někdo si chce tipnout? To řešení je v té dnešní šloce. The solution is in the today's shloka. Which is? A je to? Exactly. Přesně tak. Yes, and what does that mean? A co to znamená? Naslouchání a opěvování. Hearing and glorifying the Lord. Yes, that's the solution. That is the solution to all miseries. Ano, tak tohle je to řešení na všechny problémy. So, without giving that information, then there's no question of giving good advice for solving miseries. Takže bez toho, aby jsme dali lidem tuhle informaci, tak nemůže být otázka, že bychom někomu dali dobrou radu. That's what Vyasa-puja Goswami is recommending. A to je to, co Vyasa-puja Goswami doporučuje. You know the story, Parikshit Maharaj was cursed to die in 7 days. Znáte ten příběh, Parikshit Maharaj byl proklet, že zemře za 7 dní. So he went to the Jamuna or the Ganga and he asked
the saintly persons, what should I do now that I'm on the threshold of death? Takže šel k Jamuně nebo k Ganze a zeptal se svatých otců, co mám teď na prahu smrti dělat. So they directed him to Shukadeva Goswami will answer your question. Takže oni ho nasměrovali k Šukadevu Gosvámimu, ten zodpoví všechny tvé otázky. That was his answer, that the solution to all problems, all miseries, is to hear and glorify about Hari. Takže a to byla jeho odpověď. Řešení na všechny tyto hmotné problémy je naslouchat o a opěvovat Hariho. First one has to hear sufficiently from the proper source, then he can speak. Nejprve musí každý naslouchat dost dlouho ze správného zdroje a potom může sám mluvit. If he hasn't heard from the proper source, the proper guru, what good is his speaking? Pokud naslouchá ze správného zdroje od správného guru, a tak jakou cenu má jeho mluvení? Okay, so thank you very much. Are there any questions? Děkuji vám moc krát. Jsou nějaké otázky? No, tady bylo řečeno, že máme těm lidem, když ho něco bolí, jo, tak jim máme vysvětlit, že vlastně vše pochází vlastně z té duchovní podstaty. Ale mezi tím je dost velký prostor, jo? Když někoho něco bolí a já mu řeknu, hele, ty jsi duše, neblázni, to je jenom tělo, tak on to prostě nevezme. Okay, so there was the point that if someone is feeling, for example, some pain, then we should tell them, oh, don't mind, this is just the body, you are a spirit soul, but there is quite a gap between those two conceptions, so how to understand this? Well, we have to, first of all, one has to understand that, otherwise there is no solution. Takže v první řadě člověk tohle musí pochopit, jinak žádné řešení neexistuje. So after one understands that, then he sees things in a different light. A potom, co to člověk pochopí, tak vidí ty věci v jiném světle. Once one understands I'm not this body, I'm spirit soul, Potom, co člověk pochopí, nejsem toto tělo, jsem duchovní duše. and my occupation is to use my body in the service of Krishna. Mým zaměstnáním je používat své tělo ve službě Krišnovi. So if there's a problem with the body, then it's not that I don't take care of that problem, but I understand how to utilize the body in the service of Krishna. Takže pokud je nějaký problém s tím tělem, tak to neznamená, že já se o to nestarám, ale mám pochopení, jak použít to tělo ve službě Krišnovi. In the best possible way. Nejlepším možným způsobem. It's like if someone's running their car, their automobile, and it's making sounds. Jako když někdo jede autem a to auto vydává takovýhle zvuk. So that's not the best way to run the vehicle. To není asi nejlepší způsob, jak by mohli jet tím He's autem. running the vehicle without oil, Jede v autě, ve kterém není olej. so it's making very loud sound. Takže to vydává takovýhle hlasitý zvuk. That's not intelligent. Intelligent is put the oil in, and that way it won't make that sound, and it'll run much better. Řeknete mu, nalej tam nějaký olej a ono to nebude za prvý vydávat ten strašný zvuk a za druhý to pojede mnohem líp. So the idea is, the body, there'll be miseries, but you can deal with the miseries with the idea that I'm dealing with the miseries so that the vehicle will run better in the service of Krishna. To pochopení je, že když máme hmotné tělo, tak vždycky tady budou problémy. Ale my musíme jako chápat, že ty problémy řešíme, aby jsme mohli sloužit Krišnovi. In other words, a Krishna conscious person is not against taking care of the body. Jinými slovy, Krišna vědomá osoba není proti tomu starat se o tělo. Because he understands the body's material, but if I use the body in the service of the Lord, it becomes spiritual. Protože má pochopení, že tělo je sice hmotné, ale pokud ho zaměstnáme v službě Pánu, tak se stane duchovním. Just like food is material. Vlastně jako jídlo je hmotné. But if I take food and I offer it to Krishna, it becomes spiritual.
já když to jídlo vezmu a nabídnu ho Kršnovi, tak se stává duchovní. And when I eat that spiritual food, I make spiritual advancement. A když sním toto duchovní jídlo, tak udělám duchovní pokrok. And at the same time, whatever necessities of my material body are there, they'll be solved by this prasada. A ve stejnou chvíli, jakékoliv hmotné potřeby máme tělo, tak ty budou vyřešeny tímto prasádem. So we're not against getting free from pains in the body. Takže my nejsme proti tomu, aby se lidé zbavovali bolestí ve svém těle. But a Krishna conscious person knows how to ultimately get rid of all the pains. Ale Kršnavědomá osoba ví, jak se v konečném smyslu zbavit veškeré bolesti. In other words, a Krishna conscious person knows that simply dealing with the little pains and trying to take a new heart and put in a new heart, get rid of the old heart, these are stopgap measures. Stopgap means yes, temporary. Takže Kršnavědomá osoba ví, že pouze se starat tady o tu bolest té ruce nebo snažit se vyměnit někomu, transplantovat někomu srdce za nové, takže to nevyřeší jeho problémy. He has to understand that the only way to get rid of the miseries is to get rid of the material body. Musí pochopit, že jediný způsob, jak se zbavit veškerého utrpení, je zbavit se hmotného těla. One time Prabhupada was giving a lecture in Los Angeles, Jednou Prabhupada dával lekci v Los Angeles. and he asked the question to the group of devotees. He said, "So what is the real problem?" A zeptal se skupiny oddaných, tak jaký je pravý problém? So the devotees weren't able to understand what he was getting at. A oddaní nedokázali pochopit, k čemu se snaží dostat. But one of his senior devotees, Brahmananda, he got the idea. Ale jeden ze starších oddaných, Brahmananda, tak měl nápad. And he said, "The problem is death, Prabhupada." A řekl, problém je smrt, Prabhupada. And Prabhupada said, "No, the problem is birth." Ne, problémem je He zrození. was right. Brahmananda had it. He was closer than anyone. A měl skoro pravdu, Brahmananda byl blíž než všichni ostatní. Prabhupada said, "No, the problem is not death, the problem is birth. Prabhupada řekl, ne, problém není smrt, problém je So you zrození. have to make sure you never take birth again. Takže musíte zajistit, abyste se už nikdy nenarodili. Then your problems are solved." A potom vaše problémy budou vyřešeny. So that's the real knowledge. To je pravé poznání. And if you know that, then you've solved all the problems. No more birth, no more death, no more old age, no more disease. A pokud tohle víte, tak jste vyřešili veškeré problémy. Žádné zrození, žádná smrt, žádné stáří a žádné nemoci. No more stress, no more anxieties. Žádný stres ani úzkost. It's all solved. Všechno je to vyřešeno. No more material bodies. Žádné hmotná těla. Spiritual body doesn't have those things. Duchovní tělo tyhle problémy nemá. The real solution. To je pravé řešení. I think Hitler had a saying, what was it? The ultimate solution. Myslím, že Hitler měl to řečení konečné řešení. He thought the ultimate solution, get rid of the Jews, then all the problems are solved. On říkal, konečným řešením je zbavit se všech Židů, pak budou všechny problémy vyřešeny. So he tried to get rid of the Jews, but he had more problems. Že on se snažil zbavit se těch Židů, ale The měl ještě problémů. Russians, and the Americans, he had so many, the British, he had so many problems. Měl tolik problémů s Rusy, Američany, Brity. Okay, any other questions? Nějaké otázky? I answered that one. Ještě bych chtěl doplnit tu otázku. To my jako oddaní nebo mezi oddanýma to můžeme pochopit, to je jasné tady tohleto. Ale teď jsme v konkrétní situaci, například třeba v rodině, ne úplně nejbližší, třeba vzdálené, a oni očekávají opravdu nějakou rychlou pomoc. Takže co Guru Maharaj doporučuje? Doporučuje jim říct tuhletu pravdu, naslouchej o Bohu a opěvuj Boha, a nebo prostě, když jako to nepochopí, nevezmou, tak prostě jít opravdu od toho pryč. Okay, so small addition. A nebo je něco mezi tím ještě, jo? Nějaká prostě střední cesta. So addition to the question, this you can understand when we are dealing between devotees, that we are the soul and such. But for example, when we are in a family situation, when someone has a pain and he needs a quick solution to his problem with the pain, then should we explain you are spirit soul, it's just a body, or just go away if he doesn't understand, or is there something in between how we should deal in such a situation? With a person who is not Krishna conscious, who has not this knowledge, and who might not accept it as
platili. Well, it depends on the circumstance. Samozřejmě to závisí na podmínkách a okolnostech. And I'll give you an example. There was Murari Gupta, one of the devotees of Lord Chaitanya. Tam takový příklad byl Murari Gupta, jeden z vybraných Pána Chaitanya. He was a physician. Byl doktor. So people would come to him and say, please take care of my problem. A lidé za ním chodili a říkali, prosím, postarej se o můj problém. So he would treat their bodily pains. Takže on takhle léčil jejich tělesné bolesti. While he was treating, he also gave them transcendental knowledge. A zatím se léčil, tak jim také dával transcendentální poznání. He was the real doctor. Protože byl pravý lékař. He took care of both, the temporary and the permanent solution. On se postaral o obojí, jako to dočasné, tak o to trvalé. So if you really want to be a good father or a good brother, you can help them take care of their immediate problems, but give them at the same time transcendental knowledge that will solve all their problems. Pokud chceš být dobrým otcem nebo dobrým bratrem, tak můžeš jim jako začít léčit, že jo, ten jejich okamžitý problém, ale zároveň přitom jim dávat to řešení duchovní, které vyřeší ty jejich trvalé problémy. Okay? All right. You have a question? Other question? Yeah. Někdo? Ja som sa chcela opýtať, že ako oddaný rozlíši, že sa ho niekto dotazuje na úrovni priateľstva, čiže jedným uchom a druhým von, alebo na úrovni autority. Že ako to rozlíšiť, aj medzi oddanými. Mezi oddanými. No, áno. How to discriminate when someone is listening to us or asking us something, if he's approaching us on the platform of friendship, you know, like I can accept or may not accept as I wish, or at the platform of authority. I will do as you say. How to discriminate this level of hearing between devotees. Yeah. Someone asked Prabhupada, said, are you a self-realized person? Jednou se někdo zeptal Prabhupády, jsi seberealizovaný? So Prabhupada said, if I tell you, will you believe me? Prabhupád mu odpověděl, když ti to řeknu, budeš mi věřit? Because he wasn't going to say just like that. He said, so if I tell you, will you believe me? Protože on to nechtěl říct jen tak, takže se zeptal, když ti to řeknu, budeš mi věřit? And the person said, yes. A ta osoba řekla ano. And Prabhupada said, yes. Prabhupád řekl ano. I've never forgotten Krishna. Já jsem nikdy nezapomněl na Krišnu. So then he accepted. A potom to přijal. But if he had said, well, I'm not sure if I would believe you or not, then Prabhupada said, then what's the use? What's the use in my telling you if you don't believe me? Ale pokud on by řekl, no já nevím, jestli to budu věřit, to já ještě nevím, tak Prabhupád by odpověděl, no tak jaký má smysl, abych to říkal, když prostě neuvěříš. So, if you're speaking to someone, you should find out if they're interested in hearing. Just like when you go on the street and the Christians come up to you. Takže když s někým takhle mluvíš, tak bys měl nejdřív zjistit, jestli on to bude přijímat. Jako když jdeš na ulici a přijdu za tebou křesťaní. They come up and say, can you tell me about your faith? Přijdu za tebou a zdají se, můžete nám prosím říct o své víře? No. I said, I'm sorry, I have to take care of something. Milí to, musí se ještě něco postarat. No, I know. Já už to znám. He's not interested in hearing, he wants me to hear him. On nechce naslouchat, on chce, abych já naslouchal jeho. So I'm not falling for that trick. Já tomuhle já už nepodlehnu. Maybe we fall for that trick once or twice, but after a while you should get the point. They don't want to hear what you have to say. Možná po druhé, jako, že tomu podlehnete, ale potom už byste to měli pochopit, že je nezajímá, co řeknete. They don't care for what you're saying. Mě vůbec nezajímá, co So why should I waste my time? Proč byste teda měli plýtvat časem? Sometimes they try to act like they're not Christians. Když se snaží hrát, že nejsou křesťané. You know, I'm really interested in what you're doing. Mě
opravdu zajímá, co tady děláte. So they trick you. Takže vás takhle zmatou. But when you realize, again I got tricked. A potom si uvědomíte, zase mě podvedli. Okay? Any other questions? Ještě někdo? Yes. Můžeme vidět, že ve společnosti jako nevodaných jsou prostě různé problémy, utrpení a tak dále. Můžeme ale vidět, že to samé se třeba nachází mezi vodanými. Prostě jsou problémy a tak dále. Ale mezi vodanýma, že člověka máme vnímat jako kršnou milost. Takže jak to prostě vnímat, protože někdy ty problémy můžou být třeba docela i osobní. A přesto všechno by to měl člověk vidět jako kršnou milost, tak jak se to prostě postaví. So sometimes we see in the society of non-devotees there is a lot of pain, suffering, and then we can see that in the association of devotees there are the same problems. But it is said that we should look at them as Krishna's mercy. But sometimes it's really hard because it can be personal, it can hurt a lot. So how should we approach those the suffering between devotees, in the society of devotees? We discussed that. O tomhle jsme jako mluvili. That we want to take care of the temporary problems, but at the same time we want to make sure that we're taking care of the ultimate problems. To řešení je, že my se budeme starat o ty dočasné problémy, ale zároveň taky si musíme zajistit, aby jsme se vyřešili ty trvalé problémy. It's not that we ignore the other things, but we put them in the proper perspective, in the proper priorities. Není to tak, že bychom ignorovali ty dočasné věci, ale dáme si je do správného jako měřítka a předělíme jim správnou prioritu. Let's say, for example, you have two things, you have a priority. You are supposed to make a phone call at 4 p.m. Řekněme, že máte takovou prioritu, že musíte ve 4 odpoledne jako někam zatelefonovat. Now it's 4 p.m. A teď jsou 4 odpoledne. So you start to make the phone call. Takže začnete někomu volat. Then you realize that there's a fire in your room over there. The curtains are on fire. A pak najednou zjistíte, že vám hoří záclony ve vašem pokoji. So now you decide what to do. A teď se rozhodujete, co budu dělat. I'm supposed to make this phone call. Musím teďko zavolat. No, first take care of the fire, then make the phone call. Nejdřív musí samozřejmě vršit ten oheň a potom pokračovat s telefonem. If you just say, I'll take care of the phone call now, then I'll take care of the fire afterwards. A my si můžete taky říct, já nejdřív teda si zavolám a potom vyřeším ten oheň. Hey, John, I'd like to talk with you. I told you I'd call you. Can we talk quickly? Johne, chtěl jsem s tebou mluvit, tak jsem ti říkal, můžeme prosím mluvit rychle? I know you have many things, it's an involved subject, but I have some other things that I have to take care of. Vím, že jistě máš hodně připomínek k téhle věci, ale já tady ještě mám jinou věc, o kterou se musím postarat. I know John told you something different. Já vím, že ti John říkal něco jiného. And I know Ruby wants you to do something different. A vím, že Ruby chce, abys udělal něco jiného. But can we make this quick? Ale prosím, můžeš to dělat rychle? You think I need to hear what John said? A myslíš, že musím si poslechnout, co říkal John? And I need to hear what Ruby said. A taky si musím poslechnout, co říkal Ruby. But I really need to go quickly. Ale já prosím, potřebuji, aby se urychlil. It's important that I go quickly. Now, can we solve this? Je velice důležité, aby to bylo rychle. Můžeme to prosím už vyřešit? As we get caught up in the temporary. Tohle se stane, když se zapleteme v tom dočasném. No, take care of the spiritual first. The spiritual solves all the material. Nejprve musíme přijít do duchovní, protože duchovní se postará o všechny problémy. Because if you understand the spiritual, then there won't be any material. Protože pokud vyřešíš to duchovní, tak už nebude nic hmotného. Then if somebody has a problem with their hand, say, well, that hand, that's a spiritual arm. That hand is part of the spiritual arm, which is part of the spiritual body, which needs to be taken care of. Potom, když za to někdo přijde s bolavou rukou, tak ty vidíš, tady to je duchovní ruka, která je součástí duchovní paže, která je součástí duchovního těla, a o to se teda musíme postarat. You won't see it as a material hand. Už to nebudeš vidět jako hmotnou ruku. That's a spiritual hand. To je duchovní ruka. Why is it spiritual? Because it's being used in Krishna's service. A proč je duchovní? Protože je zaměstnána v Kršnově službě. When the hand is connected to the body, you'll spend thousands of dollars to take care of that hand. Když
když je ta ruka jako připojená k tělu, součástí těla, tak utratíte $1000, aby se o ní postarali. And if you're walking down the street and you see a hand that's on the ground, you won't spend anything for it. A když půjdete po ulici a vidíte tam ležet ruku, tak za ní neutratíte nic. Say, there's another hand. Give me $10,000 for taking care of that hand. A můžete ukázat, tamhle je taky nějaká ruka, tak mi dejte $10,000 a já se o ní postarám. It's disconnected, Ne, už je odpojená. useless. K ničemu. So anything that's not connected with Krishna's service is useless. Všechno, co není spojeno s Kršnovou službou, tak je k ničemu. And anything that is connected with Krishna's service is very valuable. Všechno, co je spojeno s Kršnovou službou, tak je velice jako drahé. So that way we put it in the proper perspective. Takže takhle to musíme dát do perspektivy. Okay. Any other points? Ještě něco? Thank you very much. Srimad Bhagavatam ki jai. Jsou dnes Danavir Goswami Maharaj. Jai.